Internet je plný hloupých lidí jako týpek, který spadl několikrát do betonu, a nebo holka, která si barvila hlavu, ale nabarvila celou koupelnu. Tohle jsou faily největších hlupáků na světě. Jenom třikrát můžu říct, že je někdo hlupák, jinak prohraju tuhle challenge. Ona jde za Krysou a ta Krysa... What? Proč za ní jako šla, když takhle zdrhá? Ale tohle bylo celkem v pohodě. Co to má? What? Je to, že je celá modrá. Jak se jako proba barvila. Co to? Ona je úplně neschopná. Není asi moc chytrá. Tady ten týpek, proč to vystoupil, ten McLaren, co stojí miliony, a on se to prostě vystoupil, když to jelo. Dělá si srandu, on není normální. A říká, že je to zábavný, kámo, když to auto narazíš. Hned, ono se to zaseklo. Ono se to zaseklo. On nemůže nastoupit dovnitř. Dokáže to zastavit? Nenarazí to, doufám. Ne, ono to narazí. Ne, prosím, prosím, ať to... Neříkejte mi, že to narazilo, jinak se asi zblázním. Co ta holka dělá? Proč, co to má na obličeji? Fuj. To vypadá strašně, ale to podle mě rychle zmizí. Tak to je odporný, to, co má na čele, vypadá fakt hrozně. Co tam má, pro boha? Umývá auto? Ne, ona se snaží nastoupit do auta. Nice, jde to. Hlavně ať nespadne. Já se bojím, že spadne. Nice, ona to dala. Jí tam spadl mobil, ježiši, to je takovej hlupák. Ne, já přišel první život. A teď se v tom ještě vykoupe. Ježiši. Jako ta si to slovo zasloužila, když má po mobilu. To je nějaká pistole? Nebo... OK, to je nervka. Co s tím bude dělat? I z toho drazilo do obličeje, fail. OK, tohle bylo docela failík, musím říct. To muselo dost bolet, ale nic extra. Tady jsou v hodině. Co ten učitel dělá? What, to je borec. On to udělá znova? Au. To muselo bolet. Jako tohle by učitel dělat neměl. Má v podě sáda? Proč to dělal, jako učitel má učit, ne tam dělat šaškárny? To je nějaký vozík? To jsem nikdy neviděl. To se prostě točí, to je cool. To musí hrozně se mu motat hlava. Jemu se musí extrémně motat hlava. To je takový kolotoč zdarma. Hraju golf? Paráda. Co dělá? Co dělá? Tak jí prostě zhodila. Přijeli k policajtovi. On ho chtěl vyprankovat a místo toho dostane pokutu. To nejde jako odemknout? No co je za problém? Co je za problém? What? Co je to za auto? To není asi moc kvalitní. Jak je možné, že to upadlo? To je asi nějaký Lidl auto, tyjo. Vidra? Nebo to je pes? Ne, to je kočka. Já jsem si říkal, co to je. Ona líže... Oh no. Ona jí kousla? Ta kočka je docela zlá. OK. Oni ho to všichni zakopávají, úplně všichni. Jako nemají si koukat do mobilu. Proč hraje fotbal, pro boha, s bowlingovou koulí? Au, to muselo hodně bolet. Počkat, on to dá? Proč tam není konec? Pojď, kámo. Co má v plánu? Au! Tak to muselo hrozně bolet. To muselo hrozně bolet. Kurák týpek, ale tak ta chyba toho psa, to nemohl čekat. Au, ale ani to není poznat, že by ho to bouchlo přímo do hlavy. Co to je? Fuj, to bylo odporný. Auto? Tak to je hlupák. Ne, sakra, jsem to řekl znovu, mám už jenom jeden život a on prostě rozbil okýnko. Kdo to jako zaparkoval? To je Ferrari. On mu řekl, že to neumí... On mu řekl, že neumí parkovat. Wow. OK. Yeah, I'll never forget a fish. Yeah, she's like one of a kind, honestly. On provokal svoji holku. On zapomněl otevřít dveře pro psa. What? Když jsem pes mohl projít? To je strašně rozmazaný, já vůbec nevím, co sleduje. Má tam nějaký dítě. On ho bouchl hlavou do rozkroku. To muselo bolet, to muselo hodně bolet, chudák týpek, je mi ho líto. On učí svýho bráchu, jak boxovat. On není moc dobrý. On se rozbrečel.
ten se to moc nenaučí. Oni jsou na houpačce. Ajaj, ajaj, jim se namočily nohy. Oni ho nedokážou zvednout. Musí být zabrat. On se namočí celý, ne? Oni si s ním dělají srandu. Oni ho tam potápí. Oni ho tam potápí. A ten týpek tam spadl. What? Ježiši, co to je? Co to je za rodinu? Oni se všichni namočili a ten týpek on se tam potopí. Pomozte mu vstát, ježiši, neházej toho do řeky nebo do rybníku. On hraje basket. Dobrý. Oh no. Zdrhej pryč, pořád mám jeden život a musím to dát. What? No, jen to stříkl dozadu. Má to na... to už nevypereš, chámo, máš po košile. Tam jedou. What? Au. To muselo bolet. Všichni tři tam spadli, ježiši. Docela fail. Tady je nějaká lodička. Co s tím dělá? Kam jí to spadlo? To nechápu, ono to prostě jenom hodila dolů. A říká, že to zmizelo. Týpek jí jabko. Co může být jako špatného na jezení jabka? Bam! Teňouma! Má to říct znova, co má říct? On ji natáčí. OK, ona říká jakoby ve zkratce, jestli ví, co to znamená, a on to říká jakoby bez zkratky. A ona se k tomu rozčiluje. Ona říká, že když to znáš, tak to znáš. Ale on to říká jako zkratku, chápete? A jí to došlo, konečně jí to došlo, ta není zrovna nejchytřejší. Co dělají? To je VR-ko. Co jako dělá? Co jako proba dělá? Co hraje? Au! Pes, sekačka, to nedopadne dobře. Kam to hodil? Ten pes běží úplně na druhou stranu. What? Kam utíká? Kam jako utíká? Ježiši. Uklouzlo jí to. Neumí běhat. Co ten kamarád dělá? OK. Ona zasíná. Ona je v šoku z toho, že se to světlo dá zasnout rukou. Jako je to hustý, jo. Je to hustý. Nevidíte to každý. Aha, to není rukou. To dělá ona na dálku. Já jsem to byla taky uvěřil. Oni umývají auto. Co se může stát špatně na umývání autu? Ona to umývala benzínem. No, oh no, on šlápl do betonu. Ježiši. Tak tohle je fail. Měl bys jít rychle umýt ruce. Měl bys jít rychle umýt ruce. Docela dost to zničil. On proběhl i dalším. On se v tom vyválel. To bude hodně opravování. Autoškola. On říká, že má zpomalit. On nezastavoval. To jsou policajti. Oni málem narazili do policajtů. To by byl velký fail. Kam jdou? On na tu kameru dal barvu, aby nemohl vidět, jako že tam jde? Ono se smilo. Ježiši. Teď tam jde vidět, to moc nefunguje, zlodějíčku. Kde to jsou? Jí spadl mobil? Oh. Tak ten už nenajde. Opice? Oni tam hodili flašku. On to hodil přímo na turistu. Co čistí? To vypadá nechutně. To vypadá docela nechutně. Nevím, co to já nevypadá to chutně. Tam byl mobil? Jak jsem dostal mobil? Jak jsem hruba dostal mobil? Uj. A to funguje, ale nice. Jemu to spadlo do té body znova. Ježiši. No, to nevyšlo. On to... Ne, neotvírej to tím mobilem, to praskne. Já jsem to říkal. Ježiši, proč to dělal? Auto, Tesla. Co se stane? Oni hledají, kde to má jako... Oni hledají, jak se napouští benzín, že? Co dělají? Co jako dělají? Oni to chtějí natankovat? Ne, tam to nemůžete tankovat. Dělá si srandu. Neříkejte mi, že chtějí tankovat Teslu. Proč je na tom ledu? Ona běží. Přeběhne to nebo... Ajaj, to prasklo, kam poběží teď. To se potápí. Ajaj, spadla do vody. Celá se vykoupala. Kam jako jede? Au, ježiš, to je hlupák. To muselo hrozně bolet. Nepřišel jsem o poslední život. Co tady dělá? Nebrýle. Ajaj, to nevyšlo. Oni jdou smažit led, to začne strašně prskat. To nedělejte, to nikdy nedělejte.
To jsou takový hlupáci. Ježiši Kriste, já jsem to říkal. Já už jsem tuhle challenge prohrál, to se nedá, to se prostě nedá. Jak je to jako napadne? Klikněte na like, napište do komentářů, kolik zbylo životů vám a kupte si můj boží merch.